Mohlo by se zdát, že pokud něco chceme pustit a něco zase přijmout, jde o dvě rozdílné, či dokonce opačné věci. Představme si ale otevřené dveře, kterými chceme projít z místnosti ven. Tyto dveře nás do sebe musí nejdříve přijmout, aby nás mohly nechat odejít. Pokud by nějak odmítali nás přijmout, tedy pokud by se nám neotevřeli, nemohli by nás nechat odejít. Náš vztah k bolestivým vnitřním stavům, tvořeným různými emocemi, pocity a myšlenkami je podobný. Jsme jako dveře a pokud mají tyto stavy odejít, musíme jim nejdříve dát prostor. Musíme se otevřít, přijmout je. A pak jenom sledovat, jak odchází. Pokud se jim naopak zavíráme, stavíme se k nim s odporem a chceme je někam odsunout či s nimi bojovat, odejít nemohou. Dveře jsou totiž zavřené.